večer. Dneska jsem tady na to, aby jsme si natočili cvičení celé, abych si s váma zacvičila. Nevím, nakolik bude spolupracovat můj mladý syn, takže to vyzkoušíme. Takže budeme cvičit spolu. Jste připraveni? Jsi připravený, Martínku? Tak začneme cvičit. Jinak chci vás upozornit, jsem teda 7 týdnů po porodu, bude mi vylízat břicho, které bude trčet a je to prostě jako hnusné, no ale tak to je, vyrostou z toho něco hezkého, že? 2krát. Tak jdeme na to. Tak. 1, 2, 3, 4, taky nezakrývej mě. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2. Některé cviky mi ještě moc nejdou. 3, 4. Ale jsme v realitě, tak to prostě je. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Určitě se doma klatíte podobně jako já, což vůbec nevadí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. U tady tohohle cviku si hodně zpevněte břichu, já ho mám zpevněný, když mi visí. A zadek, ať si nezničíte bedenní pátří. Druhá série. 1, 2. Dýcháš, Viktorku? 3, 4, 5. Tady co nejvíc jít do maxima i tím zadkem. 6, 7, 8. Hlavu prodloužení. 9, 10. Břicho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je to namáhal. 9, 10. No, nesmíme to vzdát, ať se dostaneme do kondice. Že jo, miláčku? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uvidíme, kolik nás brouček ještě pustí. 1, 2, 3. Jinak co největší intenzitu. 4, 5, 6. Ale to se nešidí. 7, 8, 9, 10. Břicho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koukněte na mě a na mého miláčka. A jelikož jsem hlavně maminka, tak si to video pusťte ještě jednou a budete mít splněno. Takže já vám přeju krásný večer a už se budu věnovat klukům. Čau!